Já tady mám nahrávku, přesně tak. Já jsem nahrávku, budu kápět. Samozřejmě vám vydám. Tak chcete si pomoct, anebo se chcete chutit? Salam Hasek, když to. Vidím, že budu dělat svoji práci potom. A jaká je vaše práce, teda? Vaše práce? Moje práce je fotograf z parlamentních listů, co tady teď dělá reportáž. Co tak chrát? Máš pro Romáce Z? Co si káne dělat reportáž? Dobře, když to řekl jednou, ty koště černý, vole. Romáce, Tomáš, pro si káne? Ještě na rejkat, Čech si ho vzupu někam. Jsem ti to řekl jednou dneska, když padneš, ne, zmrte. To je Hasan. Chytni si tam ovci na poli a táhni do prdele, ty debile. Tady chlapy masku od dělnické strany. Už to vymýčí. Chci vyvinout něček vystavu. Jako říká pár facet na zadání. My jsi tady otáč. Nebo tady ty baráky zničený. Ale jenom je potřeba. Ani do píči, vole. Jdi se na to tance, vole. Pán zbuzuje ty emoce a může něco nastat. Jak upozorňuji jenom, je to potřeba všechno. Je to i vaši kolegové, když jste na Praze. Je to to, čemu není tam dohajce. Kvůli chvíli, kolikrát jako. Chce cíl? Tak my budeme tady dělat pan žurnalistický teatr, protože oni nám počekají, jo. Proto jsem tady. Odveďte ho! Ty mrtko cigánská, ty vole. Vyhoďte ho, zmrdá! Co je, vole? Ten kripl, vole, prostě jich hospodně, vole, tamhle jde, nekr. Ale, že... Proč si utíkáš, že se nebojíš, jo? Policajti na to čekají. Čekají na to, čekají na to. Vy nebo máme od víc mě. Nikde, vole, přijde do hospody, vole, tam si sednu, vole, jako to, vole. Vidíme, to je to, vole. Policí na černo, vole. Táni do prdě, do Afriky, ty kriple. Odveďte tu opici, nikdo už někdo trefí. No, Pánové, věnujeme se tady, proč jsme tady. Zavšímejme si ho, nebo... Tak já si myslím, že ho provokuje. Je to provokatér, víme, že... A proč, tak tady nepíčí ta mrtka cigánská. Nic nedělá. Vítám vás na mítinku dělnické strany sociální spravedlnosti. Na mítinku, který byl svolán naší nezvolnou vůli, aby tady zde vládl pořádek, aby zde vládly zákony, aby zde nedocházelo ke zvýhodňování nepřístupů. Nemá fotky, dává to na Facebook. Prošla fotky, že je foťáky zmrde. Takže opravdu klobouk dolů. To dává na Facebook. Já si nepřeju, brutálně skupíme zájemné politiků. Já bych tady pošel, Já jsem mu řekl desetkrát slušně, ať mi máš jebanu mě!
Desetkrát jsme tě poprosil, ať vymažeš. Desetkrát jsme ho prosil, ať to vymažeš. Jeden deň sme prešli býva na celé Československo, ale kvôli tomu, aby odvaha a nasadenie a obeť toho chlapca nebola zbytočná. Jdeme do hajzlu. Taky mediální Česká televize zasila. Oh, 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 oh